No tak děti, hezky se ustrojte, dneska je neděle, to je páně. To znamená, že pojedeme, tak a ukázku v neděli do McDonaldu. Jo! Tati! Tati!
rodiče. No já nevím, my jsme prostě chtěli jet do McDonaldu. A prostě moji naši tím utekli a mi tady nechali samotního. Počkej, já jsem zavedl.